Ahoj lidi, vítej dalšího videa. Mám pro vás další novinku. Svět prvků mi poslal další várku vlastně toho jejich jakoby zboží, co mi, co mi vlastně poslali za, za to, že vlastně propagují jejich firmu. A to byly vlastně teďkom ty, nebo no to jsou ty skleněné věci a porcánové. Ten první balíček, který jste mohli vidět v minulém videu, to mi, to mi poslali jenom takové ty plastové věci, třeba jako pipety, ložičky, nádobky a takové. A potom ještě napsali, že jak budou mít čas, tak mi zabalijou i nějaké ty uh, skleněné věci, protože to trvá docela dlouho na zabalení, a poslali mi to. Uh, takže nemusíte no, na to podívat. No, já jsem za to video chtěl natočit uh, hned v ten den, kdy mi to jako uh, odeslali, nebo kdy mi to došlo, ale uh, jsem s tom, úplně jsem se k tomu nedostal, takže dám si to ukázat dneska. Tady to mám dá všechno nachystané a můžete vidět, je to fakt hromada věcí. O, opravdu si toho vážím, že mi vlastně toto to, to poslali v podstatě zdarma, jelikož v dnešní době všechno stojí hromadu peněz a toho si teda Jakože fakt vážím. A taky jsou tam věci, které jsem vlastně potřeboval a neměl jsem úplně peníze na to si je jako koupit, takže toto je opravdu super. Takže tady máme dvě 100 ml kádinky. Tady jedné už mám reakční směs, to si úplně nevšimněte. Tady mám potom nějaké ty dvě baňky, mám tady kulatou. A pak tady mám tady tu Allermajerovu. Tady máme 5 ml odměrný válec, no, který asi úplně moc dobře nepoužiju, ale no, pořád lepší mít víc než nic. Tady mám dva teploměry, no, které mají vlastně rozsah od 0 vlastně do 200 stupňů. Můžete vidět, no, to je vlastně z druhé strany. Tady mám potom hmoždíř, už aspoň nebudu brát uh, mužiž v babičce. A tady máme krystalizační misku, misku porcánovou. No, tady máme potom nějaké ty skumavky. No, tady mám dvě ty největší. jsou vlastně takové. Pak tady máme dvě velké. Pak tady máme dvě takové menší. A pak tady máme dvě nejmenší, které jsou označené a tady ty mají 10 ml. Tady máme takové sklíčka, tři, větší. To jsem taky celkem potřeboval, Jakož já jsem měl vlastně jenom jedno, tady jak můžete vidět. A to se mi teda bude velmi hodit. Takže ty sklíčka, tady mám potom ještě 10 těch menších, těch malinkých. A Tady potom mám uh, nějaké ty tyčinky a trubice. No, tady ty trubice se mi třeba budou hodit na to, že vlastně to můžu dát, tady, tady můžu dát vlastně špunt na ten konec, to dám do nějaké té baňky a můžu vlastně přes to destilovat, protože když to tady třeba obalíte papírovým kapesníkem, který vlastně namočíte ve vodě, tak tady se vám to vlastně ty páry budou uh, kondenzovat a tady vám potom vlastně vypadne ta kapalina, takže to se mi taky bude celkem hodit. Ale samozřejmě, jinak mi ještě poslali Což jsem teda jako vůbec nečekal, jakož toto jsem ani nečekal, že mi to pošlou. A je to asi můj sen, co jsem kdy chtěl. A je to prostě destilační ten kousek prostě, ta trubice. Na toto ještě jakoby nemám úplně všechny ty věci, ale rozhodně to jeden den použiju, co se mi bude velmi hodit. Takže toto. Pak tady máme dvě tyčinky ze skla na míchání jsem zapomněl. tady máme ještě ty tavící kelímky, porcelánové. A to se mi třeba bude hodit, když budu tavit nějaké ty kovy. Protože když je třeba budu tavit v nějaké plechové nádobě, tak ten kov, který budu tavit, třeba může to, může to, ten kov vlastně, ze kterého je ta nádoba, jakoby nějak rozpustit a znečistit ten kov. Takže toto se mi na to bude hodit. A nebo se mi to taky bude hodit třeba, když budu potřebovat roztavit nějakou mixturu nějakých chemikálí aby vlastně proběhla ta chemická reakce, tak to vlastně můžu udělat tady v tomto. Akorát to musím mít opatrný, abych to vlastně nenechal schládnout moc, aby se to vlastně jakoby neprasknulo, ale ono by se to na to nemělo přilepit. A v budoucnu plánu připravit chromán sodný z oxidu chromitého, takže těšte, takže těšte, se. To bylo k tomuto videu všechno, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete dát palec nahoru, vy anebo dát odběr, co ještě nemáte. A těšte se na další video o Luminolu. Ukážeme si chemilum licenci.